Mezinárodní festival vojenských hudeb je akce, která každoročně na konci léta oživuje město Olomouc. Festival propojuje vojenskou a církevní historii města a letos slaví jubilejní 25. narozeniny. No a to je důvod k oslavám, ne? Festival je opravdu unikátní, jelikož na jednom místě můžete slyšet vojenské soubory z Lotyšska, Nizozemska, no a samozřejmě i Česka. A také můžete spatřit vystoupení české a slovenské čestné stráže. Pane primátore, můžu se vás zeptat, jaký význam má podle vás festival vojenských hudeb pro Olomouc? Tak já bych mohl odpovědět nějakým takovým tím všeobecným klišé, ale zkusím to vzít z trochu jiné strany. V roce 1958 Jiří Suchý napsal fenomenální muzikál. A v tom muzikálu Johann Sebastian Bach kouzlem proměnil v jednom nejmenovaném městečku a vojenské posádce všechny zbraně na hudební nástroje. A tak trochu tímto kouzlem se proměňuje i Olomouc, posádkové a vojenské město, právě v období, kdy tady probíhá mezinárodní festival vojenských hudeb, protože přijíždí vojáci z celé Evropy a místo zbraní k nám přivážejí hudební nástroje. Festival i letos nabídl bohatý hudební program napříč různými žánry, pestré uniformy i náročné pochodové sestavy. Zároveň propojuje církevní tradice s vojenskou historií města a vytváří tak jedinečná vystoupení, která oživují konec turistické sezóny.